jste blbý, no. Budete se muset vrátit, jo. Takže hlavně... Doleva, jo Honzo, doleva. Máš zapnout GPS-ku? Mám. To je dobře, jak si ji zapni. Chceš každý rok, ano, tak a to bude tak na 2 dny, jo. Tak si sedněte v klidu a budeme si povídat. Tak 4 minuty do startu a ještě ke kontrolám, jo. Je tam celkem 26 kontrol, takže všichni budou mít všechny kontroly, ne jako pod tu lanovkou, že všichni poběží za světlema před sebou a kontrolám nebudou věnovat pozornost. A budete se vymlouvat na kolegu a tak, jo? A někdo řekne, že si toho nevšim, prostě ta kontrola se hledá, dokud A jinak to je dost ilegální pochod letos, jsem viděl, začátek. Od lanovku se konec, do údolí Ne, taky my máme povolení, ale nesměla lanovka jet, museli se do 8:30 opustit. My to máme od 9. Od 9. Co? Vertino údolí. Vertino údolí je tam jenom po kočárky. Ano, no, ale ty to nechceš, Až mě zastavila ta páska, je to tam takže kontroly většinou na vrcholech, taky neexistuje, že podběžete na vrchol, poběžíte dál, že jste si odpočíte všichni až nahoře, takže kdo to přeběhne, jak se prostě vrátí. Jo, kdo se nevrátí, tak má smůlu. Nemusí ho dokreslit stejnou barvou, teď byli asi 4 stejně fialový. Jste, dáme pánsu. Ne, máš málo barev. No to právě klamu. Nebyla. Hele, nehádejte se, kolik minut ještě, abyste to nepřekecali. My to vidíme, ty to nevidíš, ale ty odstíny, my je vidíme. Jo, takže znovu opakuju, všichni budou mít všechny kontroly. Ale to se ti fakt zdaví, že 3 jsou stejný, si říkáš, že ta bude taky, a ne, to je ono. Já jsem říkal, tady fialová, kdo nemá 2, dopište si ju. Ne, to jsou odspíry, takže se napak, ale každá mají nejde. Uvidím, no. Jo. 2 minuty do startu! Světě hned zjistíš. Malý telefonuje. Řekni nějaký interview. Já jdu do práce. Peťo, řekni čau, Aga. Čau. Doprava. Ano. Jo, a nalevo. Já teď je polívku. To je fakt Nudlovou. Oni mě nehají odstav. A oni rovně hned za tím přejezde. Na levé straně, na levý a oni běží dál po žlutý, jo, na Pojetici. Hele, Olafe, kolik minut? Víc jak minuta. Minuta do startu! Ještě máte nějaký dotaz? 50 vteřin! Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Tak mi ukažte jak. Tak jede poslední a pak jede ve 4 nebo 5. Ten neví, co se děje. Jako Martine už měl být dávno vepředu. Jo, tak. Teď koncept plákáš. Až moje jsem si říkal, budou pomalu a ono partuje. On je Olaf běžel, ty. Já ti to říct, jo.